co chceš tím tady? Plus. Sleduj, jo? Historie se opakuje, jo? Zkusíme za dva. Za dva to šlo, ale... Já mám strach z toho konce, já ty výjezdy nemám rád, víš, tu díru tam. Trošku to tam nakopalo. Trošku to tam vyhodilo, no. Čo mám z toho strach? Normálně mám z toho strach z toho konce. A pojď mi, pojď. On se mi nechce utíct. Normálně upřímně se bojím na tu dvojku to tam rozjet, vole. No jedeš úplně vlevo, tak ti to vyjde, vole. Tam jsou díry obě dvě, víš co? Ale to by to tam tak nenakoplo. Já jsem A tam... kdybys neubral a držel se tak, jak jsi jel, tak jsi tam byl, vole. A už jsi zpátky na střeše. To mám strach. No nic hoší, dobré. Historie se opakuje. Necháme ho nepokořen, ale já to někde najdu doma. Tak co, jedem v té vodě a tam zakuříme, nebo co? No, už kuříte. Co myslíš?